Ahoj, vítám vás u další epizody Crosslog Studia a v dnešním díle budeme probírat střet mezi dvouma generacema. Za generaci starších tady máme Davida Mohylu, odsloužilýho skejťáka, a za mladší generaci tady máme Jendu Šimšu, začínající mladá naděje. Kluci, kolik vám je a kdy jste začali skejtovat? No takže přednost má ten starší, že jo? Samozřejmě. Takže já skejtuju 26 let. Je mi 36, takže od 10. A poprvé jsem měl skate někdy v 6 letech, když jsem viděl Trashin. Jestli víš film Trashin, jasně, ty jsi mladý. Já jsem taková taky spíš mladší generace. No to je prostě film o skejťácích a je to znázorněné něco jako Z-Boys a Pavlo Peralta. Že tam byli prostě kluci, kteří sportovali, jezdili ten slalom. A Z-Boys, ti kluci, nebo jakoby Z-Boys, tak to byli ti otrhanci v džínových vestách a prostě škaredí s řetězama a dělali bordel po ulicích. A mě to hrozně chytlo, že jo. A furt jsem o tom mluvil a jednou jsme šli s tátou do Laby na sportu, to bylo prostě, tam bylo všechno, jako horolezecké věci, čínky a tam v rohu někde... někde... Decathlonu. No, přesně, jako, něco jako Decathlon, ale maličké. A tam v rohu, tam byly prostě skatey, ale takové ty ryby, velcí matci, široké, obrovské. Už se prodávalo, jo? Tak před takovým dávnem. No, to je takových 150 let asi zpátky. A samozřejmě jsem táhl prostě tátu za kaloty, vole, dívej, tam jsou skatey. A nakonec mi ho koupil, jmenovalo se to, dole byl design, kde frajer lítal ve vrtce, takový jako kreslený. Byla růžová ta deska, což mě vůbec nesralo, protože jsem chtěl skate. To je moderní vlastně. Růžový skate, růžové kola, takhle široká ryba. A to jsem měl v těch 6 a jezdil jsem na tom asi jako jenom rok, ale byl jsem navštívit skatepark náš, frýdecký, kde byla jenom vertka, funbox a nějaký rozjezdový bank. A třeba na tom funboxu já jsem ho chtěl vyjet. Nepamatuju si, jestli jsem se učil jako odrážet, jako rozjet, ale prostě vím, že jsem normálně jel a chtěl jsem vyjet ten funbox, ale zasekl jsem se v půlce, tak jsem to si jel jako na svít zpátky. A pak prostě o 10 let později, jak jsem se na to vzpomínal, tak jsem si říkal, hej, já jsem vlastně dělal rok tu fejky. Vůbec si nechápal. Úplně, ty vole, nářez, takže dobrý. No a to trvalo tak rok a pak jsem zase lítal za barákem, lezl po stromech, víš co, mi bylo 6 v té době. A potom někdy kolem těch 9, 10 klasicky hrajeme si prostě s míčem za barákem a takhle. A vidím, jak po cestě jede třeba 5 kluků na skatech a mají ty skatey, ty pravé skatey s tím gripem, nebo šmirglem, že jo, já jsem nevěděl, to je grip. A prostě měli to po celém tom skateu, měli široké kalhoty, nějaký bagel, dlouhé tričko a já jsem si říkal, ty vole, to jsou skejťáci, to byli úplně nad lidi pro mě v té době. A tak jsem nad tím začal více přemýšlet a potom jednou jsme u babičky, my jsme všichni jako bratranci, sestřenice, jsme po škole chodili na hlídání k babičce, ona byla učitelka, takže s náma dělala domácí úkoly a takhle. A já zase jednou odpoledne díval z okna a Peťa, můj bratránek, tak byl pod oknama a dělal tam prostě olíčko a fiky, olíčko na zemi. A opět, ty vole, počkej, tak on má skejta, já chci taky skejta. A zase jsem valil do našich a v těch 10 po vysvědčení přijdu domů, že jo, samé jedničky samozřejmě, že? A táta říká, běž se podívat do peřináče. Víš, co je peřináč? Peřináč prostě taková skříň, kde si dával peřiny a polštář. Takže jsem ráno probudil, složil si peřinu, polštář, dal si to tam a měl si... Proč to prostě nechal na posteli? Měl si čistou posteli, já nevím, to prostě to je období těch 100 let zpátky. Zajímavý. No a tak jdu se podívat do toho peřináče a tam byl ten Tajvan prostě. Víš, co je Tajvan? Je ostrov. No, my se tomu tak říkali, protože to bylo jako made in Taiwan. A bylo to komplet, jako prostě zase ze sportu, ale už to mělo ten grip po celém skateu, mělo to normální trky, bílé kolečka, úplně čumíšen blázen. A jmenovalo se to Landway. Wow. Úplně nářec. To bylo nejlepší jako Taiwan ve městě. Top. Tak to jsem dostal a
ještě 2 kámoši ze třídy taky dostali ty skatey za vysvědčení, takže jsme byli 3 a v těch 10 jsme prostě A už to šlo. začali valit, no. A to je třeba jaký rok? Dokážeš to dopočítat? Ty vole, tak počkej, minus 26, 2000, no. 2000, 99, 2000. OK. A ty, Jendo? Pamatuješ si své začátky ještě? Určitě Tak to předevčírem? ne tak moc jak David. Si pamatuje každý detail. No, tak to byla rána do srdce pro mě, že jo? Ten Přitom ty jsi to předevčírem, ne? jo, no. No, mě je 18 a začal jsem skateovat před 6 rokama. Začal jsem tak nějak jako se spolužákama, se spolužákem jedním hlavně teda, s Šimonem. A tak jako jsme se tahali se skatem, chodili do skateparku a td. A pak začal covid. Takže jsem vlastně jakoby začal skateovat pořádně až v covidu na chalupě, kde se jako nedalo nic dělat. Kromě skateování, že jsi jezdil někde před barákem na Jo, silnici. normálně OSB desky, táta Jo, koupil, skateovali jsme, dělali jsme překážky. Top. Takže tak jsem začínal já a pak teda jako, jak spadla... Opona. No, Chtěl jsem to říct. spadlo zavření doma, tak jsem nějak začal skateovat víc ve skateparcích a pak jsem se později přidal do skate akademie, do skateového klubu. To ještě, na to se ještě potom zeptám. Ale teď by mě zajímalo, jestli si pamatuješ nějaký první skateový video, který tě zaujalo. Asi první video, který si jako pamatuju, že jsem fakt jako na něj koukal třeba víckrát a tak byl Deedsův part. Deeds se to jmenuje, prostě 3krát za sebou to jeho jméno. Myslím, že 2021, 4-5 let zpátky, tak to bylo video, který mě fakt bavilo jak spotově, tak trikama a pamatuju si, že jsem na něj jako koukal často. To je 4-5 let, takže ty si třeba 2 roky skateoval, aniž by si pořádně jako viděl nějaký skateový videa. No, to asi ještě v té době jsem skateoval tak jako neskateoval, že jsem tak jako šel jednou za týden s kámošem. A pak si tohle viděl a už to pak se Pak jsem nabíral viděl obrátky. více a už pořád, no. A jak ses k tomu dostal, k tomu videu? Tak Jo. jsi najednou viděl Thrasher, nebo... Napsal skateboarding do YouTube. Vlastně ani nevím, vlastně podle mě nějaký kámoš mi to ukázal, možná Pablo Rivera, s kterým jsem se v tu dobu dobavil, tak ten koukal určitě na videa už, tak ten mi to podle mě nějak doporučil. Pamatuješ ten part Dícovo, Davide? Jo, ten jich natočil mrdu, jako. To on je úplně nesmrtelný, prostě... To je fakt hovado, on je jak slepice s vajcama, prostě. To sype fakt hrozně, no. No. Tak jak je tvoje první video, Davide? Co tě zasáhlo? Ty vole, co mě zasáhlo? Jako vím svoje první video skateové, čistě žádný jako sport v televizi, jak bylo kdysi Gillette Board Sport Special a tam byly závody z Vans Triple Crown Tour a takhle. To jsem jako sledoval, jsem se vždycky těšil na víkend, že tam bude něco jako ze skateu, z nějakých závodů. Ale poprvé jsem viděl takový jako ústřížek. My jsme jeli na tajný výlet z Frýdku do Ostravy vlakem. Naši rodiče to nevěděli. Byli fakt jako caparti 11, 12. Jo. A jeli jsme se dívat po skate shopech. Protože jako ve Frýdku byl Galactic a myslím, že v té době možná už bylo i Salto Mortale, ale furt to byly takové malé skate shopy, ale v Ostravě jsme věděli, že tam byl Exil, bylo tam ještě, ty vole, jestli to byl Barrel, něco takového, něco na B, myslím. No, šli jsme do Exilu a to bylo jako obří skate shop, něco jak býval kdysi rock and roll. Takže fakt obrovský, 3patrový a ten skate shop byl ještě spojený s tetovacím salonem, že to byla úplně mrda. A tak jsme tam šli a tam byly desky jako flip, rolly, taková žlutá s černým potiskem rolly. A hrálo tam skateové video v televizi, takže my úplně takhle prostě jak zombíci jsme se to dívali úplně zmagoření. A hrálo tam Shorty z Fulfilled the Dream a byl tam poslední part Chad Maska. A to jsem viděl poprvé, že frajer prostě může jet na skateu na King Railu 10, mezera něco. Tak jsem si řekl, OK, tak tohle to jsou ty skateové videa. A potom, co jsem viděl jako fakt první kompletní skateové video, tak byl Transworld Reason, což beru furt za jedno z nejlepších skateových videí, co si pouštím do teďka, jako fakt třeba jednou měsíčně si to prostě pustím. Danny Montoya,
Cairo Foster, Matt Mumford, Stevie Williams tam a part, to je úplně dokonalé, to mě zasáhlo jako hodně, no. Philly scéna, prostě Love Park. OK. Takže to je takové fakt. A co třeba nějaký lokální média, dokázal si už něco takového vnímat, nějaký boardy a tak? Board, nevím, jestli fungoval jako web, ale předtím vším byl Grind, grind.cz, to možná nějací dětci si budou pamatovat, nebo určitě si to budou pamatovat. Ještě větší než ty děci? No jasně, já jsem byl z těch mladších. Jako. Jo. A tam dávali jako reporty ze závodu, nevím, jestli tam byly přímo recenze na nějaké videa, ale mohlo se tam dívat, jak lidi jako v Čechách skatujou. Takže to byl první web takový, no. A pak přišel board, pak přišel skate rock. Jo. A to už se jel každý na webu. den prostě, no. A ty jsi to zažil ještě, nebo zaujalo tě někdy vlastně nějaký tištěný médium, nebo to už vůbec pro tebe nemá význam? Přemýšlím, jaký tištěný médium jsem jako první zaznamenal, nebo jestli jsem vůbec jako... Asi ten kamarád Šimon, tak ten nějak dostal k Vánocům něco od rodičů, že mu přišlo 5 vydání nebo 6 vydání Thrasheru. Tak vím, že z toho jsme jako načítali, vytrhávali plagáty, brali samolepky a tak. Dá se to zažít ještě v dnešní době? A jako nedostal bych se k SMS. tomu, kdybych neměl toho kamaráda, Jo. jako 100%, takže jenom díky němu. A viděl jsi třeba někde starý boardy? Jako počítal jsi, zkoušel jsi to někdy počítat zpětně? Nevím, u někoho na záchodě jsem byl a měl tam prostě štos boardů, takže jsem jako měl super sráně. Koukal jsem na boardy starý, jako bylo to top, no. A bavilo tě tam něco? Jako chybí ti třeba jako něco z té doby? Všechny takový ty rubriky, jak se tam jako řeší vlastně úplný blbosti, ale je to strašná Co se prdel. nedošlo do koše, ne? No, Mirek úplně Špek a tak. Taková ta stránka, prostě jenom malý texty, jakoby bez kontextu, tak to mě hodně bavilo. Jako, no. I vlastně starý board videa, co jsou na YouTube, takový nějaký jako ty křižovatky a tak to mě taky bavilo. A tak teď by mě zajímalo, kdo vás třeba formoval ve vyrůstání tom skateboardingu, jestli jste měli nějakého lokálního hrdinu, nebo jestli jste vzlíželi k někomu skrz videa, skrz sociální sítě, spíš teda u Jandy. Takovej mentor, nebo mentor, takový jakoby velký týpek, který jakoby byl hustej, tak byl Kuba Páv, když jsme právě jako, jak jsem jezdil za tu Skate Academy, tak jsme pak měli nějaký streetový lekce spolu, což bylo pro mě úplně jako nový svět. Pak jako jsme procházeli spoty, on mi ukázal fotku, co tam udělal on, nevím, před 10-15 lety, úplně jako magořiny. Tak jako Kuba asi. To je dobrá volba. To je fakt. A ty, Davide? Já to mám takové jako delší. Mě formovalo fakt strašně moc lidí. Už jenom u nás ve skateparku, tam prostě lidi v té době tam si přišel a bylo tam 20 skejťáků. Z toho 15 skateovalo fakt strašně dobře. Kecám, bylo tam 30 skejťáků. To si neumím představit. Bylo to fakt strašně nabité. Jako. Tady ještě nejsem tak smutný, když někam přijdu, jakože tam je dost lidí, ale u nás třeba ve Frýdku teďka... Tady v Praze. No, jasně. Ale ve Frýdku je to takové jako osekané hodně. Ale tenkrát to byla fakt jako jízda a to, když tam přijel Míra Tovariš, který už v té době, tuším, bydlel v Praze a jezdil domů za rodinou asi, že jo, tak jsem tam ukázal a to bylo jako prostě mystik, no. Ten jako byl úplně někde jinde, stejně jako Jura Horil, který nikdy nebyl, si myslím, sponzorovaný, ale jezdil fakt jako na stejné úrovni. Možná nechci jako nějak, jak se to říká, Fabulovat, ano. Ale dělal v té době, on třeba přišel, měl Kanady, bílé uplé kalhoty a dělal Impossible na Danger Bangu, co jako my jsme měli hec, že to sjedem. A on tam prostě sypal takové věci, nebo na Funboxu přes rok dělal Frontside 27 Indy. Já to mám furt v hlavě. To bylo úplně šílené, takže jako tíhle dva 100%. Potom Michal Vrána, to byl vrchol stylu. Ten, co udělal, tak to bylo jako extrémní perfekt.
Kanár, Ondřej Kaňák, ten zase dělal jako třeba na Funboxu Show With Mute, 2 metry úplně do hajzlu, taky impa, takové věci, Radius jezdil jak nikdo. A bylo jako už v punku, což mě bavilo, bylo prostě jiný. Takže tohle mě tak jako navedlo na tu cestičku. To mi bylo velmi sympatické. Taková ta lokální scéna a potom svět, jako Rick McCrank, třeba to byl fakt první člověk, který mě úplně rozsekal tím, jak dokázal skateovat všechno. Jakože raily, schody, radiusy, skatepark, závody vyhrával. To bylo úplně někde jinde. Do té doby, než jsem viděl Menigmaty. Tam přišel Partoma Pennyho. A to byl konec. A úplně nazdar. To jsem se ten den, já jsem byl z toho tak v prdeli, že já ten den jsem šel na parkoviště u Penny Marketu a naučil jsem se všechny frontside flipy. Prostě celý den jsem to dělal a fakt jsem to udělal. Prostě to mě teď úplně zajímalo, tady ten part, o kterém se bavíme, to je v naší skupině už hodně profláklá věc, že David prostě je z toho úplně nadšenej, vytáhne to při jakýkoliv příležitosti, kdy prostě se něco jenom myhne, jakoby Tom Penny Menigmaty, neustále téma. Mě zajímalo, že jsi to viděl, ten part. Vůbec nevíš. Ale Tom Penny jako... Tom Penny známe, ale jako vůbec jsem neviděl. To ti změní život. Fakt, podívej se na to. Kouknu na to, no. Je to takže kdyby se měl Jandovi doporučit jedno video, který mu změní život, tak je to tenhle part? Celkově to Menigmaty jeden part. Klidně to Menigmaty, jako to, tam jezdí v té době, tam je nový jako mladý kluk Arto Sari. Víš, kdo je Arto Sari? Vím. Víš. Kecá, vole. Ne, Baker 3 měl last part, ne? No, tam měl Brian Herman, no. Last part. No, tak nevím. Sari jezdil za flip, to nevadí. Ne, flip, sorry, last part. Jo. Výborně. Já jsem na to teď koukal. David Bowie pěkně v soundtracku, úžasné. Ale Menigmaty, prostě to bylo jako dream team v té době. Tam byl Sari, byl tam Coston, McCrank, Penny samozřejmě, Rodrigo Teixeira. Ten vyhrál v roce 99 Mystic, vzali ho do S a tam natočil úplně jako totální mrdu. Bob Burnquist. Co by to nic neříká, starý? Do studiu. Ne, fakt na to se podívej. Vykoukal se na nějaký starší videa? No, co jsem se koukal teď jakoby v poslední době, tak jsem právě jako dokoukával Flip, sorry. Baker 3 jsem si pouštěl, nevím, před měsícem a půl nějak jsme došli k tomu, že jsme si to dokoukal pustili. to celý? Usnul jsem třeba v půlce, ale druhý den jsem si to jako ráno dokoukal. Zajímavé mě, jestli si u toho proskroloval, Joska, nebo jestli si to dával na jeden zátah. Ta pozornost byla hodně jako těžká udržet. Ale... Já podle mě už taky bych nedal jako 40-minutový video úplně jako na jeden zátah. Jako... Někdy se do toho dostanu a prostě jako koukáš a baví tě to fakt jako strašně a někdy prostě po 2 minutách už jako čumím někde do prdela, takže těžký s těma Jste slabý, ty vole. No, prostě jsme vyrostli tady v tom peklu, no. Nic proti. Hele, a ty třeba máš nějaký video, který by třeba zase na druhou stranu změnilo život Davidovi? No. Tyjo, to ani nemám právo říkat. Tak on to pravděpodobně viděl, protože David sleduje všechno, ale jestli... Asi nemám nic takového. Nějaký video, který tě fakt odrovnalo. Jako co si pouštíš třeba jednou za měsíc? Jakože něco, k čemu se fakt vracíš? Tak to protože tě to vždycky jako nakopne. To se asi neděje už, ne? Přemýšlím, jestli koukám na video, jako vím, že když vyjde nějaký dobrý video, tak si ho pustím třeba 2x, 3x, že jakoby, když tam chci něco vědět, ale asi nemám video, ke kterému se vracím. Jako 2x je za mě strop, no. Pustit se video. Tak už prostě jede se dál, vychází další. Ty vole, já si budu muset dolit tu matonku za chvíli. Davide, je nějaká věc, která tě na dnešních moderních videích sere? Hudba, určitě. Hudba, protože... Nebo takhle. Sere mě 100% Ty Evans a Strobek. Protože tíhle 2 lidi... Kdysi to bylo fajn, Ty Evans, když točil staré transvody. To jsou dva teda hodně rozdílný, ale stejně točení. No jasně, no. Kdysi právě ty staré transvody jako Feedback, Reason, Modus Operandi a takhle, tak to bylo naprosto dokonalé. Ale potom udělal ten Nighthouse profil a myslím, že... Ne, to se inspirovali v tom Ethnis album.
jím. Protože on začal používat nějaké čočky a to vypadalo prostě, jak když se díváš na Star Wars, jako na film. Takže tenhle člověk a potom Strobek, který vlastně byl velmi originální, začal dělat strašné detaily plus zpomalené záběry, do toho ta hudba, jo, třeba v nějakém Supreme videu, když použil od Cure z pornografie alba, to je jako jedno z nejtemnějších alb, co udělali, tak to dokonale do sebe pasovalo, ale lidi z toho byli tak vystřelení, že to začali strašně kopírovat a to bylo několik let, i dnes něco takového najdeš, že to kopírujou. Není tam prostě ten odkaz toho člověka, který dělá to video jako sám s tou svojí partou, je to kopírka. Takže tohle to mě určitě sere. A je nějaká věc, která tě baví na dnešních videích třeba i víc než na těch starých? To asi určitě ne, spíš mě baví, že i dneska se dělají videa, které se dělaly kdysi, jako třeba Sour. Jo. Sour Solution, 2, 3, je to prostě full video, part, jsou tam mezi tím srandy, víš, má to nádech toho týmu, té party, jak spolu soužívá, existuje tohle? Existuje tohle slovo? Jak spolu žijou, jak spolu jezdí na tour a takhle, jak jsou propojení jako kámoši, tohle mě baví, no. Jo, takže moderní video tě baví jenom, když vypadá jako starý. Ne, tak jako samozřejmě podívám se, dneska se dělají hodně takové ty 3 party a takhle, to mě baví třeba. Není to úplně to starší, ale baví mě třeba Amerika, když dělali Green, This, to byl vlastně Figgy a Colin, nebo Baker videa, které taky dělají nějak po 3 partech, což vycházelo třeba co půl roku, jak tam byl T-Funk, Figgy a takové. Tak to je ještě v pohodě, to je v pohodě. Ale takové ty jednoparty nebo rychlé montáže, co máš 6 minut, ale je tam 20 lidí, tak je to super na pohled, ale fakt si to pustím, jak říkal tady Slimejš, jako 1, 2krát. Protože to na mě nemá, nebo nemě to tak do srdce tím, že bych si řekl, wow, to je fakt husté, a chci se na to dívat znova. Že to je takový myšmaš, rychlý. Jo. Neužiju si toho konkrétního člověka, který třeba by mě, jak jsem říkal o tom formování, který by mi ukázal, jako, že ty vole, tenhle skateuje tímhle stylem a inspiruje mě to a chtěl bych to zkoušet taky. Že to je taková jako rychlovka, jako karbenátek. Si do toho nevžiješ tolik. No. Tak jo, teď si to zase otočíme a zeptáme se Jendy, co tě sere na starých videích, když jsi na ně koukal? No tak z těch videí, co jsem teda viděl, asi tak jakoby, přijde mi, že ty modernější videa jsou takový víc nabitý a víc se snaží jako vzít tu tvoji pozornost. Takže taková nějaká jako, ne zpomalenost, ale jako takový delší záběry a jako hodně b-rollu, hodně jako takový artsy záběrů. Mě v těch starších videích moc nebaví, ale zároveň jsem jich podle mě neviděl dost na to, abych jako 100% řekl. To starý neviděl vůbec. No tak. No a z toho, co jsi viděl, myslíš si, že by se mohly teda moderní videa inspirovat něčím od těch starých? Asi 100% něčím, ale vůbec nedokážu říct co, jako baví mě na starších videích určitě nějaká taková víc real přístup, takový ostřejší přístup, takový jako silný vibe, což ostřejší přístup jako trikovej, myslíš? Trikovej, celý životní přístup jako v těch videích. Já, že jsou prostě víc funku. No, tak v podstatě, to. No, že to v těch moderních videích prostě ne. A to tě baví? Jo, tak samozřejmě to jako v těch videích vyhledávám. No hlavně tam vždycky bylo takové to intro toho člověka, že jo? Že ti to nějak představí, tu jeho osobnost a pak s tím se taky nějak můžeš třeba stotožnit, ale už tě to nějak chytne, že jo, to intro je takovéhle a už tě ten part baví trochu jinak. To je možná proč jakoby neznám tolik videí, neznám tolik skejťáků, protože jak si říkal přesně ty montáže, kde je 20 lidí na 5 minut, tak prostě si toho člověka nemám šance ani poznat, ani zapamatovat, takže prostě což je škoda. Vidím někoho, jako že jo, ten v tomhle tomu dělal tohle, ale prostě znám od něj jeden trik a vůbec jako vlastně netuším. Což je zajímavý point, jako jak ty říkáš, že možná dneska není tak snadný se jakoby k někomu vzhlížet, protože vlastně není tolik vidět ten vzhled, jako ten vhled do toho
tomu člověku No mimo do té ten skate. osobnosti, že jo, jak to... Pokud to neprezentuje na sociálních sítích samozřejmě. Přesně, no. Ale tak třeba Deathwish video, jak jsme se dívali teďka na posledním výletě, tak co na to říkáš? Deathwish video. Já jsem usnul. Ty No. zůstnou. Já myslím, že jsem šel taky nějak jako dřív pryč. Ty vole, tak počkej, tak já jsem to byl s Markem asi poslední, vole. Jo. Jo, Já jsem vytuhával, no. No, tak to by se líbilo. Mně se líbilo hrozně, já jsem to viděl fakt 1000krát. No, jasný. Ale hlavně jsme se na celé to video nepodívali v kuse, ale my jsme se dívali na tenhle part, pak na tenhle. Nakonec jsme viděli celé video, že jo. Samozřejmě. A hele, je něco na moderních videích, nějaký trend, tě oblečení, hudbu si teda říkal, že moc neceníš. Jako třeba konkrétně hudbu, nebo v čem tě sere hudba v moderních videích? Jo, že tam dávají, nevím z čeho se to vzalo, ale dává se tam strašně moc ema. Mhm. Jakože je to můj osobní pohled na to. Od toho tady seš. No. Neříkám, že to je špatné pro všechny nebo pro ty videa, ale mě to teda jako extrémně nebaví. Mm-hmm. Když slyším už v prvních, nevím, 30 vteřinách, že to bude emo, tak bohužel, sorry. Se to video má 6 minut, já si tam nikoho nezapamatuju. Takže bye. Seru na to prostě. A právě, víš, když máš ty jako full videa, tak si v pohodě, protože víš, že to má dalších 30 minut. Prostě to dokoukáš. Ale když vidím montáž, která má 5 minut a nasere mi hudbou už v prvních 30 vteřinách, to je prostě minus. To baví jen do emo hudba? Asi jsem to jako tak nepostřehnul, no, ale... To by mě taky mě teda přijde, že to v každém videu, že... No tak starý. Ne v každém videu. V každém videu je to často. Ale je to často. bývá to, je to takový ten trend, si myslím. Poslední ale to už je víc. Já si myslím, že už je to docela dlouho, co se tohle používá. A ty na to nemáš názor? Asi no, jako úplně jsem to nezaregistroval. Asi si jako všímám, že jsou tam nějaký takový jako smutnější písničky, jako takový jako hodně dojemný až ty texty, ale nezaregistroval jsem to pořádně. Jaká tě třeba baví hudba u skateového videa? Já jsem asi úplně nevyrost na tom, že ta hudba tam je tak důležitá. Mě v podstatě hudba zajímá do té míry, dokud mě nesere. Dokud mě to nesere, tak jako prostě je mi to v podstatě to máme jako, stejně, tak to má asi každý. No a tobě třeba jakoby, nebo já to mám třeba osobně tak, že když má part fakt dobrou hudbu, tak to je za mě jako to... No, jasně, jako že... pomůže to tomu skateboardingu o 150% Fest. a jako je to úplně jiný zážitek, že? Je to tam strašný faktor taky, ale zároveň, když je tam trošku horší hudba nebo nějaká hudba, která se mi 100% nelíbí, tak mi to ten pár zase nebo video nezničí. Mhm. Tak na to já jsem pes úplně. No, David vypíná okamžitě při emu. Zlé úplně. Hele, a je teda něco jiného, co tě nasírá třeba z oblečení nebo styl střihu, záběry, To asi ne. oblečení? Jako oblečení mi jedno, buď si G, nebo si v punku, nebo si něco mezi. To je mi úplně jedno. Jako. Když to k tomu člověku sedí, tak to prostě si... Něco bavíme třeba Fest Habitat videa, to jsou takový jakoby slušní kluci, pěkně oblečení, skatujou krásně, přirozeně, je tam dobrá hudba. Jako styly, ať si každý asi nosí, co chce, to je úplně jedno. Bylo období Polar, prostě kalhot, že jo, úplně obrovské pytle, kde bychom se vešli všichni 3 tady. Pak bylo období Fallen, kdy si viděl i žílu na lítku, jak ty kalhoty byly úplně, ale nevím, to neřeším vůbec. A ty jen nějak řešíš, jestli tě tady ty uplý kalhoty třeba úplně jakoby to nedáváš koukat na takovýhle part? jo, jakože jsou tam takový nějaký ne jako hranice, ale prostě nějaký věci, které už jsou fakt jako moc, nějaký jako prostě úplnej takový ten baggy style, tak to mi je takový nesympatický, pak jako zase úplně je nesympatický, ale nemám nic jako, co bych Takže řekl, ty jenom nemáš rád extrémy prostě. No tak, extremista nejsem. A nějaká konkrétní věc, co tě nasírá? Asi, no, jakože vyloženě móda ve skateboardingu, tak jako Kaliumi, no, ale tak. Jo. To už naštěstí vymřelo. No, tak.
No počkej, ale co je pro tebe ten extrém jako v baggy? Kdo je ten extrém v baggy? Nebo i v těch úplných džínách? Ale to Vybavíš si asi, někoho, nebo- to je spíš takový extrém, že se to k tobě nehodí. Že prostě jako vidíš nějakýho týpka, že prostě jakoby někde to viděl přesně a najednou prostě má jako... Jo, tak to není jako třeba konkrétní No, ne, skater ne, nějaký, vůbec ale ne, no. jenom čistě No, ta móda. Jako. jo, jako prostě mě nebaví, když jako vypadáš, jako TJ Rogers prostě takový styl, že prostě Jo, jako... To už je moc. Ale on je zase jako dobrý, víš co. No, Jemu to sedí, jasně. on je prostě, No. on je G, ty vole, víš co. Jo, dobrý. Necítíš to, jo? No, TJ mě moc nebaví, ale samozřejmě cením, jako, ale nebaví mě moc. Tak jo, přesuneme se teď trošku víc do současnosti. A mě by zajímalo, jak často skateujete teď ve svých letech. Já jo. Řekni čas. Ty vole, konkrétní. Počty session Takže týdně. počkej, vstanu v 7. No, zima byla bídná, velmi bídná. Jakože myslím, že v mých letech už si můžu dopřát medvědí spánek. Takže když je -5, tak prostě tam nejdu. Ale chodili jsme na Štvanici jednou. občas. Jako jo, párkrát jsme byli, ale to fakt bylo hraniční. To byla ta 0, -1,1. Ale jinak se snažím skateovat, prostě chci skateovat aspoň 4x, 5x týdně. Aspoň. Takže celý týden. No, jako kdysi to tak šlo, že jo, prostě stačilo se vyspat a druhý den si byl úplně v pohodě. Teďka se vyspím, musím prostě dělat dalších 20 věcí, abych vůbec mohl chodit a pak se vypravit na hoďku a zjistím, že ty vole, zrovna dneska to nešlo. No. Jako dneska. Ty skateuješ jak často? Jako skateuju hodně podle nálady, nesnažím se dodržovat nějaký rozvrh, ale taky 4x, 5x týdně, někdy je to prostě 7x, že prostě jako baví mě to, je krásný počasí. Teď v zimě to bylo taky slabší, ale díky klandestínu a Štvanici to jako šlo vydržet. Ale no, tak to je klasická zima u všech. Takže ty se snažíš skateovat prostě jakmile máš volno, je na to počasí. Jo, jakoby zase to určitě nemám tak, že mě to prostě na měsíc nebaví a seknu s tím. Vím, že jako prostě 3-4 dny si dám prostě pauzu, že mě něco nasralo. Pak to doženu Kotník nebo další trik. týden, no tak. A no ty jsi říkal, že musíš dělat nějaké činnosti, aby si byl schopný vůbec chodit. No, Jak jako vypadá péče o tvoje tělo, aby bylo schopný vůbec skateovat? Takže, když jsem fakt jako hodně poctivý, což se snažím být fakt hodně poctivý, tak každé ráno si dám takových 10-15 minut takové protahování, lehké cvičení na úpony a takhle. Stretching prostě. Přesně, na páteř, ať se nervy Ještě před prací, jo, to dostíháš. Snažím se. Někdy to vychází, někdy to je horší, víš co, znáš to, měsíc, postavení planety a takhle. A potom přijdu domů z práce, udělám to samé, pak jdu na spot, nebo do parku, kamkoliv, tam si dám dalších třeba 15-20 minut se protáhnout, zahřát, pak skateuju a když přijdu domů, tak musím zas. Prostě snažím se neustále držet to tělo v nějakém rytmu, aby fungovalo, protože potom stačí 3 dny, když, nevím, má babička narozeniny, dáš si tam 3 vínka a 2 dny z toho ležíš, tak potom týden se do toho zase dostáváš, že jo. Takže když neustále držíš to tělo v nějakém pohybu, v nějaké práci prostě se sebou, tak to funguje. Takže tak. No. Takže to jsme třeba na hodině protahování denně, když... No, minimálně. Je dobře. Minimálně. A když mám třeba volno, když vím, že jsem jako rozsekaný ze skateu, tak si dám ty 2 hoďky klidně. Takže se dávám tak dokupy. Protahuju kyčle, kolena, páteř. A To, tak. no to vysvětluje mu, co čeká, no vlastně. No. No a to přijde starý všechno, neboj se. Ty jen se protahuješ? No vůbec, jako ne jako, samozřejmě před session si udělám tak jako nějaký 2 kroky do špatného směru, abych se trošku protáhl, ale jako jedině, když mě něco bolí, protáhnu se jako lejtko, když se do něj prostě mrdnu, ale Když třeba vůbec. dostaneš to křeč. No tak.
A co třeba, když se jde točit? Máte nějaký, jako musíš se prostě dobře vyspat, se nevím, vstát brzo, dát si kafíčko, nějaký jako rituálek, třeba když se hecuješ na nějaký spot, nebo prostě zavoláš Mičovi, jde se prostě na spot. Já už jsem rok nic netočil, takže jsem na to trošku zapomněl, ale no většinou se snažím prostě dát to tělo co nejvíc dokupy, no. A nejlépe se jít někde rozjezdit, zkusit si třeba ten trik nebo něco. Šel bys třeba teď točit něco po kalbě v Kocovině? Nikdy. Nikdy, vůbec. Jako když vím, že budu točit, tak prostě se nedám ani jedno pivo. Mhm. Ani jako večer předtím? Ne, vůbec. OK. Pokud teda nejsme v Albánii, že jo. A tam se netočil. Ale o tom bych se nebavil asi, no. Jak ty to máš? Máš nějakou speciální přípravu? Abstinence? No, to se nehrozí? To asi vůbec neřeším. Jako Abstinenci neřeším. Večer předtím vůbec neřeším. Ráno tak nějak jako asi mi vždycky pomůže, když se jako rozježdím ve skateparku, prostě si zkusit všechny ty věci. Ale no, prostě jako když se dobře vyspím, tak jde všechno líp prostě. Mm-hmm. Ale nemám žádný jako rituál. Když jdu do skateparku a když se dokážu rozjezdit jako hezky, tak to je akorát benefit, jinak nemám žádnou. A ono vlastně na jednu stranu stejně to je jedno, jestli se připravuješ nebo ne, protože najednou máš den, kdy ti jde všechno a úplně to cítíš, že můžeš udělat cokoliv a pak přijde den, kdy si myslíš, že jsi v pohodě, ale najednou ty nohy prostě jsou cizí úplně. Tak tam jde o to, aby si ten den rozeznal a včas se na to vysral, než se strávíš 3 hodiny někde v spotě. Kámoš s kamerou může zrovna jenom ten jeden den v týdnu a ty taky, tak prostě neuděláš nic. To samozřejmě. Tak mu zajebeš celý den, máš z toho potom noční můry a tak to je, což jsem zažil víckrát než ty hezké sny možná. Máte třeba nějakou speciální stravu? Hlídáš si jídlo? Ty jo, no tak to jsem začal praktikovat hodně brzo. Si myslím tak v 21, 22, ale to bylo z toho důvodu, že já jsem měl velice rád noční život a abych to nějak jako vykompenzoval, abych si cítil dobře, tak jsem začal jíst jako zdravě. Mm-hmm. Hodně zdravě. Přebít chlast prostě brokolicí. Můžeš to tak říct, no. Jo. No. Ale držím si to, dá se říct, samozřejmě někdy si řeknu, že budu trošku jako zahýbat tomu zdravému životnímu stylu a dám si prostě obří pizzu nebo něco, to jo. To tělo to potřebuje, ono si to řekne. Mm-hmm. Ale... No tu pizzu si říká docela často, mi přijde. No jo, no, to je takové jako nejrychlejší, nejchutnější. Ale jako řešíš to, aby si jedl nějak dobře, aby to tělo fungovalo. Jo. Méně pečiva, více zeleniny, více ovoce, méně cukru. Ty něco takového jen vnímáš, nebo absolutně prostě, co přijde na talíř? Tak ty vole, moje 18 nepopelnice. No tak o tom se tu bavíme, no. Moje hlavní strava jsou toasty s kečupem, takže... Jenom s kečupem. Jakoby, jenom prostě jenom jako chleba a kečup. Jo, takhle, no, tak šunčičku síreček si tam dám. Ale prostě toastíčky, no, vůbec neřeším stravu. Jo. Jako nenacpu se, když jdu skateovat, ale to je tak, jak nejvíc řeším stravu. Je nula. No tak. Prostě když tě je 18-20, tak to je úplně pohoda. Za 3 roky začnu žrát zdravě asi teda. Ne, to vydrží jako do 30, to je úplně včel. Do 30, jo? Jo. To je ještě času. Jo, fakt, to máš půl života ještě před sebou. Nebo to uběl, půl života, co jsi jako teďka prožil, neboj se. Jo, takhle. V klidu. Žiju. Když už jsme se tak hezky dostali do té současnosti, zajímá mě nejdůležitější otázka, která skateboarding provází podle mě od začátku. O to, jestli je cool, jestli byl cool někdy a jestli je třeba teďkon víc cool nebo míň cool, nebo jak bys to porovnal třeba s dobou, Davide, kdy ty se začínal? Já myslím, že v té době já jsem vychytal asi podle mě, nebo to si možná myslí většina lidí, když začnou skateovat, že začali skateovat v té nejlepší době. Já ne. Ne? Výborně. Protože já si myslím, že jsem fakt začal skateovat v tom úplném píku v tom roce 2000. Mm-hmm. To, když byly závody, jako český pohár, když byl ve Frýdku, tak tam bylo třeba 400-500 lidí, jelo to přes 100 lidí a druhý den ráno, když jsem šel do skateparku sbírat nálepky a takhle, protože mi bylo 11 v té době, tak
tomu skateparku si šel jako přes most, přes řeku Ostravici a podél té řeky tam všichni spali. To prostě byly závody, bylo tam úplně mrda lidí, byla kalba, mejdan a ti lidi zůstávali v tom městě. Protože ten skateboarding táhl, jakože to bylo fakt něco prostě. Já jsem byl mladší, jo, ale po těch starších třeba holky lítali úplně, to bylo jako včela na med prostě. To bylo fakt, jako myslím, že v té době do toho roku, nevím, 2000, možná 80. Že to mělo i velký mainstreamový přesah prostě. Jo. Že to bylo něčím jako atraktivní, možná tím, že to bylo mimo zákon, víš, takové jako drsnější. Více lidí to nenávidělo, takže to více lidí zase přitahovalo. Teď už je to olympijský sport, takže prostě máš tréninkové stanoviště a chodíš do posilovny. A to mi přijde jako dost malá část toho, co je skateboarding, ne? Jako je to součástí toho, ale... No, ale je to více v tom povědomí, takže už to není tak jako... Myslíš si, že běžní lidi víc vnímají olympijský trénování, než furt to, že někdo jezdí na streetu? Jo? Myslíš? Podle mě jako 100%. Já si to taky totiž myslím. To, že se skateboarding dostal na olympiádu, podle mě byly jako velký novinky a strašně lidí to k tomu přitáhlo. Jo. Jako. Tohle to třeba zničilo snowboarding, že jo? Olympiáda. To jako úplně, to byla gilotina pro snowboarding. A teďka to vidíš taky i u toho skateboardingu, že prostě méně lidí to zajímá, víš co, řekni si ty vole. Ale přitom mně teda přijde, že když přijdu do skateparku, tak jako skateáků je furt dost. Tak tady jo, žijeme v Praze. Jo. Kamo, tady máš prostě mrdu lidí. To... Samozřejmě přijdeš na výstaviště, přijdeš na Štvanici, přijdeš na Stalina, vždycky si tam máš s kým zajezdit, ale když jsi v nějakém menším městě, napadá mě, nevím, Rožnov, Valmes, Ostrava, Havr, no Havířov, OK. Tam má školku Vašnosta a ten má podle mě pod sebou třeba 4000 dětí, takže tam to bude žít vždycky. Ale právě jak když přijedu domů za mamkou do Frýdku, tak tam jsou 3-4 kluci. No ale přitom teď máš v úplně každém městě už prostě vlastně vypimpený betonový skatepark. Ano, přesně. Tak jak to, že to ty děcka netáhne k tomu? No tak ten skatepark byl postavený kvůli tomu, že tam přišla maminka, která chtěla skatepark, že jo? Přesně. Pro její dítě. A není tam podle mě... Asi jak jde? Myslím si, že často se to vybudují ty komunity, že jo? Podle mě v těch nebo menších jiný. městech je dost tohleto ten příklad, no, že prostě se postaví... Ale to by je víceméně jedno jako malýmu dítěti, jestli se to vydobila mamina nebo parta, ne? No já vím, ale že jako proto tam ten skatepark je, že tam ani není tam potřeba těch skateáků, kterých tam 5. Prostě. Na mě přijde zvláštní, že v tom městě je ten skatepark, který každý to děcko vidí a že stejně jde radši na ten fotbal. Nebo spíš jako jde na tu koloběžku, víš? Jakože takhle, to by třeba věděl, o tom by se mohl více bavit Jirka Kotel s Hroudičem třeba. Jo. Oni by věděli, jako, jak ty zakázky k ním chodí a kdo chce ten park, pro koho, jestli to jsou děti fakt na koloběžce nebo dva kluci na skateu. Prostě ten trend se změnil, přesně přišla nová věc, přišla koloběžka, my jsme nevěděli, co je koloběžka, nebo za mě. Za nás byl ten skate a byla to drsná věc. Takže myslíš, že kdyby si udělal koloběžku, tak budeš jezdit na koloběžce? Nevím, doufám, že ne, ty vole. Doufám, že fakt ne, ale nemyslím si, to prostě tam mě na tom nepřitáhne jako nic z pohledu už. Nejezdil ty si jen do chvíle na koloběžce? Nějak jsem to jakoby zkoušel, no přiznám se tady jako hodně trapně, ale nějak jsem to jako zkoušel. No, tak byl si dítě, víš co? Jo, jako hodně malej jsem to určitě jako zkoušel, určitě jsem byl poprvé ve skateparku na nějaký koloběžce, ani ne jako nějaký trikový, že prostě se projet s mámou, něco takového, no. No a to je to, on už byl jako malej ve skateparku se jenom projet na koloběžce. No. Mezi tím vlastně byla Vertka jenom. Tam byla Vertka, no, Vertka Funbox. A hlavně to jsem tam šel fakt jako s tátou, no, že jsem se bál, že jo. Že skateáci byli drsní. A potom, když jsem měl normální skate, tak to trvalo, já nevím, půl roku třeba. Když jsem tam dokázal vejít, protože jsem měl strach z těch kluků v širokých kalhotech, ty vole. No a jak je teda možný, že prostě máš ten skatepark, často jsou tam i jako nějaký skejťáci, i v těch malých městech prostě vždycky jako nějakýho skejťáka uvidíš, ale ty děcka jakoby
tolik jich dneska není vidět, si myslím, jako, nebo aspoň jako tak progresivních, nebo tak šikovných, jako bývalo dřív, nebo třeba možná to jenom špatně vidím, ale... No já vidím taky asi hodně špatně, ale je to těžké, máš ještě ty no. oči trošku rozjetý. Jo, za ně duhovky, no. No je to těžká věc, prostě ten skate, to fakt, to trvá strašně dlouho, pokud nejsi jako fakt talentovaný a neskateuješ každý den 5-6 hodin, tak ty triky jdou pomalu prostě. Tu helikopteru prostě uděláš druhý den, že jo? Nebo já nevím, nejezdím na koloběžce, jak ti to šlo? Nejezdím na koloběžce. Viděl jsi nějakou helikoptéru od tebe? No, helikoptéry, no. Ne, ale jako určitě to bude lehčí, ten skate, ty vole. Víš co, nemáš to přilepené na nohách, musíš se naučit odrážet, nemůžeš se ničeho No ale držet. jakoby je x generací, který tady tu bariéru prolomili i napříč tomu, že ve skateparku byli nasraný pankáči, který jim dávali bídu za to, že přišli do toho skateparku. A stejně jsou tady generace těch nabitých skaterů. Možná to je tím, že se mezi něma vypěstovalo nějaké přátelství, kamarádství a ti starší vzali ty mladší, jak to třeba bylo u mě. A když už jsem se dostal mezi ty starší, tak jsem mohl jezdit více s něma a to mě více hecovalo, více mě to u toho drželo, pak mě vzali do auta, jeli jsme prostě mimo město někam. A tohle toto jako podle mě udrží ty lidi. A ještě když já jsem byl v tom Frýdku, tak kolem jsme měli Havro, Opavu, Ostravu, Rožnov. A jak jsme takhle projížděli ty města, tak oni pak taky přijeli za náma do Frýdku. A už jsme byli parta a věděl si, že kamkoliv takhle přijedeš, tak tam si prostě s těma lidma zaskejtuješ a byl si tam třeba jednou za měsíc, takhle za něma si přijel a viděl si, co oni se naučili nového. A to tě prostě heclo. A přijel si domů a zase si skejtoval víc, dělal si něco jiného, protože si chtěl přijet potom za kámošem do Havru a ukázat tam, ty vole, čum, naučil jsem si tohle. A byla takové jako soutěžení něco, ale na kamarádské bázi, všechny to bavilo. To byl ten hec, no, pro mě, asi. Tak aby jsme neutekli z té otázky, kterou jsem položil na začátku, trošku jsme z toho odločili. Jasné. Je teda skateboarding dneska ještě cool? Začneme Jendou. Po tom, co jsi slyšel, co všechno zažíval David jako v mládí. Myslíš si, že to dneska ještě cool pro mladý, když to i třeba vnímáš mezi svýma spolužákama? No tak jako pořád, pro mě vždycky bude cool asi, ale vidím, že ten jako mainstream to tak úplně nebere. Vidím, že jako si všímají teď těch jiných věcí, což je prostě jako jít do gymu, pak dát session, pak jít na protein shake a pak jako se dobře vyspat, což podle mě ty lidi neláká, no. Nevím, co je přesně ten důvod, ale jako ta prezentace asi podle mě určitě bude jeden z nich. Že se to prezentuje trošku jinak v té době, hlavně v posledních letech. To není prostě tolik punků. Jo. A zase si říká, že jako prostě, co je hustýho na to, že se týpek prostě ožere a vypadá jak debílek a prostě je na nějaký kalbě a pak, že vidíš, že někdo na sebe pracuje, no, ale tak prostě to asi je. No na tom, že se někdo ožere v kalbě, není cool, samozřejmě. Ale ne, tak jako to je blbost, ale... No tak určitě to typ lidi přitahovalo jednu dobu. No, ale tak a ne, ani nemyslím jako vyloženě to ožrání, ale třeba jako takový prostě blbosti, jakože hovatství a celý ten takový jakoby přednes toho skateboardingu, který jako byl. No, bylo to protisystémové takové, ne? Tak. Takové zbouření prostě. Hele, jaký si myslíš, že měli na vás třeba vliv ty vaše skateparky starý, ve kterých vy jste vyrůstali? Nebo vlastně vy jste vyrůstali prostě v těch starých plecháčích a na streetu. No, jasně. A jako z tvojí generace prostě vyšlo spoustu hodně talentovaných lidí. Dneska máš skatepark perfektní betoňák v každém městě a myslíš si, že teda tím pádem vyrostou ještě nabitější lidi, nebo to vlastně třeba zůstanou jenom v tom parku, budou umět jenom omezené věci? Těžko říct, jako... To, že kdysi byly ty parky fakt velké, ty překážky byly obrovské. To si pamatuju, přesně si pamatuju, jak jsme byli malí a byl to Várek ve skateparku a my jsme mu říkali, hej, tady je všechno strašně velké, my na tom nemůžeme jezdit. A on řekl, a když se naučíte skateovat tady, tak budete moct skateovat úplně všude. A je to prostě pravda, jako když jsi začínal na bedně, která byla takhle vysoká
a musel ses na to prostě vyškrábat za každou cenu, tak pak si přijel jde, tam byla taková bedínka a jezdil jsem na tom jako jak nic. A teď, když je spousta jako úžasných skateparků, výborných, dokonalý povrch, ten povrch taky dělal hodně, to jsem měl prostě úplně rozjebaný asfalt, ale stejně jsem na tom skateoval, domů si přišel zdřený úplně na hovado. A teďka se krásně sklouzneš 2 metry, je to úplně vymazlené, ale všechno je malinké a to strašně jako degraduje ten skateboarding, jakože když už skateuješ nějak, tak je strašně lehké polevit. A když jsi zvyklý jako skateovat větší bedinky nebo větší transfery, větší raily a přijedeš do nějaké plazičky, kde tě to baví, protože to je maličké, ale skateuješ tam déle, tak to prostě to bude padat. Polevíš prostě. A padat. Což jako je super zase pro lidi, kteří začínají skateovat, že tam mají, jakože úplně ty začátky, ne, že už jsou běžní třeba 3-4 roky, ale že fakt jako se na tom učí. Tak to je super, ale bylo by třeba mít vždycky tu větší sekci, kde to můžeš hnat dál prostě. Co chtěl bys vyrůstat radši, nechtěl bys vyzkoušet tu éru starých plecháčů, kdy jsi to fakt všechno musel vydřít? Podle mě jako každý starý plecháč má něco do sebe, jako určitě, že prostě to takový kreativní a prostě jakoby staře udělaný a nepromyšlený vlastně 100% a to je na tom to dobrý. Ale no, asi jsem si jako dost všimnul, že prostě v téhle době, jak máš hodně možností, tak si můžeš taky hodně vybírat, no. Prostě jako co chceš, skateuješ, že jako teď prostě třeba je strašný trend jezdit traily a umět všechno na railu, takže to prostě jakoby tady jede a máš na to prostor, ale zapomíná se podle mě na všechno ostatní. To jsem se třeba taky docela všiml, že hodně i mladých, co tady jezdí v Praze, tak přesně umějí jako super věci na railech, na bednách, ale pak třeba, když přijdou k rádiusu, tak se jenom otočí a nic. Takže prostě udělají sotva Excel. Čím si myslíš, že to je? Že ty rádiusy prostě nejsou třeba tak cool, nebo? No, je to těžké, potřebuješ tam jet rychle, že je to prudké prostě. Je to... Myslíš, že to je tím? A podle mě, když dělají, ale to jako když dělají backlipa na railu, to mi přijde těžší možná, než se naučit jako nějak pěkně projet v rádiuse. Ten rádius, jako víš co, to máš výjezd, musíš kopírovat ten rádius, mít správně těžiště, pak jedeš na kopingu nebo na kachlí. A když jsi trošku špatně nakloněný a chceš to sjet a máš těžiště prostě vychylené, tak jako, si můžeš jako... Ano, samozřejmě na railu taky. Jako víme, že to je těžký, ale je přesně těžký se prostě... naučit jako trik na railu. A víš, že jako třeba ani nemají, že ani třeba nemají jako motivaci se ty triky naučit. Že se jim to nepřijde cool, prostě ty rádiusy, nebo jakoby čím to je, nebo jestli to je těch skateparků, že jich máme málo. A tak jako kdysi se bowly stavily v každém parku, nebo kdysi ještě pár let zpátky Mystic stavil jako bowl v každém parku, ale bohužel... Dostal se z něj odpadák vždycky. Ale je to tak, no, protože taky ty bowly jsou velké a prostě bolí to, když spadneš z metru pade, z metru 7D na beton na placku. Což jako z railu bolí taky, no. Jakože podle mě je to dost spojený s tím, že prostě ty rádiusy jsou těžký a udělat něco dobrýho v rádiusu je podle mě jako 10krát těžší, než udělat něco dobrýho na railu. Že prostě jakoby ten rail vidíš, prostě na něj skočíš a nějak dopadneš a s tím rádiusem podle mě jako můžeš dělat 1000krát víc věcí a ten level toho jako skateboardingu v rádiusu je jako hustej, jako ten hustý level toho skateboardingu v rádiusu je podle mě až jako od 3-4 let, co na něm jezdíš jako v těch rádiusech jenom, že prostě se tam vyjezdíš a jezdíš to. Což prostě na railu se podle mě naučíš jezdit jakože většinu triků prostě za rok. Prostě zvládneš všechno. Takže myslíš, že to prostě jenom tím, že to těší? Těžší a ne tak přitažlivý, že prostě jako na tom railu vždycky to podle mě jako, že rail vypadá hustě, že jo, prostě zábradlí, jedeš po takovýhle věci, že jo. V rádiusu se tak jakože pohoupneš, že jo. Myslíte si, že celkově se skejťáci zlepšili za těch cca 20 let, co Davide ty jezdíš? Extrémně úplně. Jako na světové scéně. Takhle. No, na světové scéně. Jo, to jo. A u nás? Světový skateboarding úplně se jako přestřelil.
A u nás, to už jsem říkal jako strašně dávno, že já mám pocit, že v tom, když si vzpomenu na Prahu 2000, což bylo první české video, co jsem viděl, a byl tam part Lukáše Vločka a Tomáše Vyhnánka, tak to bylo jako kdybych se díval fakt na nějaké americké video. To, co oni tam dělali, jako že schody, manuály, technika, bedinky, to byl úplně přestřel. A dneska, nebo už jako delší dobu, na tom Stalinu jezdí, když mluvím o Stalinu, tak tam jezdí parta, jakože Pepa, Gunlock, Pašík, pár dalších, ale je to málo, no. Prostě kdysi mám pocit, že tam fakt všichni, velké procento lidí, co tam skateovalo, tak uměli skateovat fakt jako mrdu. A dneska jako ani já tam nezaskejtuju, nebo ani já tam nezaskejtuju jako vůbec nic jako dobrého, ale... Byl to jiný zážitek, jo? Dřív přijít na Stalina i No, jako jasně. ve středu večer. No, tak to, když já jsem se přestěhoval do Prahy, tak to skateoval ještě Nikolas Tušo, Fest, Adam Lukas, Jirka Aronek, Zápraška tady byl, Makák. A to jsem si tam klidně mohl sednout a čumět hodinu jenom jak oni skateujou, protože, nebo Kočka, že jo, Marek Kocák, co prostě vypadalo to úplně jinak, než teď, když si jdu zaskateovat na Stalina. Takže si myslím, že kdysi si za mě skateovalo líp. U nás, ve světě ne. Ve světě jako... Ve světě to naopak. To je podle mě naopak, protože šlo to do extrému úplně. Jak raily, tak technika. Když se podíváš na Japonsko, tak to je... O čem to je, že my jsme takhle zaostali? Nevím, možná ty malé parky. No, moc pivek. Nevím, kde to zmizlo. To nevidíš stejně, nebo třeba máš pocit, že vydáš nějaký lepší lidi poslední dobou? Jako, jak jsme se bavili o tom Stalinu, tak mi to zrovna jako připomnělo hodně takových starších záběrů, kde vidíš jako ty lidi jezdit úplně nereálně na tuhle dobu, že prostě to, kdyby někdo odjel na stáčku jako dneska jeden z těch triků, tak prostě všichni klepají a všichni jako čumějí a tedy. Jako, no, vidím, že tam je jako nějaká skillová propast, že prostě v nějakou chvíli to prostě jako spadlo a ty lidi prostě nejezdili takový triky a takový bomby. Ale úplně nedokážu říct, čím jakoby prostě, nebo nespozoroval jsem to. Prostě jsme odpočli. Jako fakt jako zajímalo by mě to dost, jako čím to je. Když se asi měli ti lidi větší píly, no. Šli si více zatím. Víš, jako... Nevím, třeba Maťo Pavlačiš, ten když skateoval na Stalinu, tak kdybych udělal to, co on za jeden den, tak vydám part a čest, už nemusím skateovat, kluci, sorry. No tak třeba taky to bylo i o tom, že měli větší motivaci od sponzorů, ne? Že dneska jsme v době, kdy ty sponzoři vlastně moc neexistují v Česku. Ale já nevím, jestli ten sponzor tě tak jako motivuje. To přece musíš chtít sám, nemůžeš jít drtit trik jenom proto, aby si to udělal pro sponzora. To je blbost. Sponzor je takový jako super bonus. Ale ty to musíš sám pořád jako chtít, jinak to nemá cenu nic dělat. A vnímáš třeba rozdíl mezi sponsoringem před tvým, nebo jakoby před třeba 10 a v dnešku, jestli ta motivace je jiná, nebo celkově ten přístup firem a k těm skejťákům se proměnil? No tak určitě, kdysi prostě si dostal lové za fotku v časáku, za záběr ve videu, skateboarding jako i na trhu fungoval, protože to bylo to cool asi. Takže skateshopy vydělávali fest peněz, firmy, i české firmy jako Peace a takhle, Funstorm, Nugget, prostě to jelo, no. Takže mohli poslat partu na týden kam prostě za hranice, jenom točit, skateovat. A to chceš, no, to tě jako, už jenom to, že tě pošle tvůj sponzor někam na týden točit, tak to se ti chce to 3x víc jako skateovat. A chceš něco si přivést, ale zase chceš to sám. Mě by teda zajímalo na tohle konto, jestli jste třeba jen do někdy, když jsi třeba začal skateovat, tak jsi říkal, jo, jednou budu prostě profi skejťák a budu to mít jako job. A jestli jsem měl vůbec takovýhle ambice, protože mně přijde, že třeba v naší době, nebo já jsem malinko starší než ty, tak vůbec tohleto ani nikdy nebyla vlastně jako reálná možnost.
No, jakoby asi za hodně mladších let jsem nějaký takovýhle jako vize měl, ale pak jako dost rychle pochopí, že to je strašně nereálný. A asi je to podle mě taky nějak spojený s tím skill gapem skateovým, že prostě si měl nějakou motivaci prostě jako se někam dostat a teď mi přijde, že je ta motivace prostě vyhrát závod. Že prostě jakoby připravit se na contest a že prostě to, co chceš být, je ten týpek na tom pódiu. I když to vlastně podle mě vůbec nic neznamená. Jako. No právě to je to, že jako kdo si pamatuje, že byl někdo první v Pardubicích v roce 2012 na Českém poháru. Ale každý si pamatuje ten tvůj part. Víš co? Nebo ne každý, ale když se řekne jako Horv, tak každý ví, že měl nejlepší part v Alice a v Adidas video. Pusty Pride. To je tak jako mimo. Že máš pravdu, no. Že dneska hodně parta jede na ty závody, ale přitom nevím, no. To taky s tím jako nějakým contentem, nebo jakoby, co se teď tvoří, že jo, tak je taky jakoby, že většina youtuberů a těch jakoby influencerů skateových přesně ten závodní typ a ty mají ten největší prostor na těch sociálních médiích teď. Takže jakože... Že ta motivace je spíš jako být jako oni, než to, aby tě sponzorovala nějaká velká firma. Jo, přesně. Okay. No a to souvisí taky s tím, že dneska už nejsou ty skateové časáky české, nejsou skateové weby české, Board zmizel, Skate Rock taky asi jako ještě funguje, ještě to je, ale taky tam nemáš prostě ty rozhovory s českýma skateákama, nemáš tam videa z českých závodů, i ty videa z českých závodů, kdy si byly super. Je to takové, že máš bohužel jenom ten Instagram asi, který já nemám, ale... Ale občas se podíváš přes počítač, ne? Ne, jedině, když Terka mi něco ukáže. No. Jo. Takže ty vůbec na Instagram nalezeš. A jak teda přijímáš skateový content? Přes YouTube jako rozklikáváš si prostě... Trashero, Free Skate Mag a pak YouTube, ty staré videa prostě. Jo. Takže ty si rozklikneš jako stránku YouTube, stránku Trasheru, Freečka. Jo, přesně. Takhle. A nebo si jedu prostě do těch svojich, nevím, 30-40 videí za celý život, ty full videa a ty si jedeš prostě furt dokola. A ty jen jak hledáš videa, taky se rozklikáváš stránky, nebo už jdeš jenom přes Instagram? Stránky úplně ne, jakoby asi vždycky rozkliknu stránku, když něco hledám, jako Trasher, nebo Pocket, nebo Freečko, tyhle ty věci. Asi hlavně jako YouTube, vždycky jako nějaký Trasher otevřu a tak hledám videa, nebo na co koukat. Ale když jdu na ty online magazíny, jako prostě na stránky, tak vždycky jdu za něčím, co chci vidět. Že prostě nejdu tam jen tak hledat. Tak se podívat, co vyšlo novýho. To spíš ten Trasher jako na YouTube takhle. Jo, okay. Že prostě Trasher kanál. A čteš třeba nějaký články skateový online? Třeba jsi si četl nějaký Jenkem články? Nebo no, přesně jako Jenkem, jako když vidím, že dají nějaký post na Instagram, nějakou jakoby, nevím, cokoliv, nějaký recap z nějakého eventu, contestu, tak si to jako rád přečtu, ale nebylo by to, že bych jako šel večer, otevřel Jenkem a hledal, co si přečtu. Spíš, že najdu to, co chci a pak jdu na ten Jenkem. No. Okay. A to, co chceš, se najdeš přes Instagram? No, jakoby tak. Dřív bylo úplně zásadní to, že člověk jezdil na tour. Jezdilo se furt na tour. Byla to prostě ohromná součást skateboardingu a celé té kultury. Nejsem si jistý, jestli to vlastně dneska je tak podstatný, jako to bylo dřív. Myslíš si, že se to nějak změnilo, Davide? Přístup vlastně k výletům skateovým? Určitě se to změnilo, protože na to nejsou love. Určitě, protože když ty firmy vydělávaly, tak měli ty love, dali to do té party, ta parta jela a natočila video z tour, nebo točili velké video, ale jezdí na ty tour a pak vyšlo to full nějaké třeba. Dneska kolik je jako, nebo takhle, jako nemusí to být spojené s tím sponsoringem, ale i čistě ty party, že jo. Neznám bohužel moc lidí, nebo moc part takhle v České republice, co by takhle jezdila. Vím, že Brno, Spot, Hovada, super. Assertive taky nějak fungujou.
Jednou za nějaký čas se taky výletníky. někam vyrazí. No, Budějovice taky. Ale víc si bohužel nespomenu, no. Takže to určitě... Ale už to nejsou upadlo. takový heavy toury, asi jako No. jak mývali ty týmy prostě. Právě, že to, myslím si, že to určitě upadlo. Že je těžší se domluvit v těch 10 lidech třeba, jako příkladu, a vymyslet ten jeden datum. A myslíš, že se míň hecuje už teďko na to, když už se jede třeba s tou partou? To si zase nemyslím, upřímně. Nebo aspoň v naší partě třeba, když někam jedem, tak někdo třeba 3 dny kvasí, protože je rozsekaný, že? Nebo kvasí celý trip. A někdo to prostě zase sype úplně celou dobu, no. To je taková střídačka, někde ti to vyjde, někde ne, ale vždycky se najde někdo z té party, kdo fakt jako... Mě by zajímalo, jestli když ti ta firma zaplatí tu tour a vlastně ti platí to, aby ty jsi tam byl, jestli dřív ty lidi měli větší motivaci se fakt jako posílat a zabíjet se na těch spotech versus dneska, kdy si to vlastně všichni platí sami a často tam třeba fakt jdou jako na dovču. Na tohle ti nedokážu zaplatit. Nedokážu odpovědět, protože mi to vlastně dřív nikdy nikdo jako neplatil. Jo. No a třeba jen kdyby si představil, že tě firma bere na tour, zaplatí ti prostě hotel, žrádlo, all inclusive, ještě 2 na kapsu na den, aby si měl na pivka. Myslíš, že by ses víc hecoval než na tour, nebo by to prostě bylo furt stejný jako podle nálady? Asi bych měl jako nějak v hlavě, že prostě jsem tady kvůli něčemu a něco bych měl předvádět, ale zároveň bych řekl, že prostě dokud posíláš, tak posíláš, nebo jako, že prostě úplně mi nezáleží na tom, jako kdo to platil, ale co tam já chci udělat, no. Takže ta motivace třeba by není tak silná pro tebe, kdyby to někdo zaplatil. Jako dokážu si představit, že prostě jedu někam, kde si zaplatím letenku a jedu někam, kde si nezaplatím letenku a představa, že když si zaplatím tu letenku, tak tam jedu dovčovat a jen tak to mi jako nedá vůbec smysl, že prostě jakoby pokud to chci dělat, tak to prostě jdu dělat, no. Tak. A ale tam do toho, možná to pošleš víc, když si to sám platíš, že jo, protože už to platíš a chceš si prostě něco odvést. No a nebo zároveň míň, aby si víc užil těch peněz, že jo, že prostě nejsi skurvenej někde 2 týdny, prostě, že tam jako, no tak. A jezdí třeba mladý furt na tour? Tak co si všímám a co tak nějak jako sleduju různě po Instagramu, jak po sociálních sítích, je, že jako mladáci z Prahy vyjíždějí jako poměrně často bych i řekl, jako jezdí na tours. Vím o nějakých jako menších skupinách, nevím, nějaký okolí Liberce kluci, vím, že vyjíždějí a prostě něco tvořejí. Určitě mi přijde, že jako to je míň, což je samozřejmě podle mě spojený s tím, že ti to někdo neplatí. Ale to jako v poslední době jsem si toho všimnul, že kluci jako začali jezdit, není to nějaká jako věc, která by se děla díl. Že vidím, že chtějí, ale taky vidím, že prostě je to náročný. Ty love jsou jako prostě... A vnímáš ty třeba furt tu tour jako ten úplný jako pík toho skateboardingu, tu úplnou... Vlastně to na tom nejlepší, protože jsi s partou někde týden na vejletě, řešíš jenom skatey a vlastně zbytek světa neexistuje. To proto je furt jako ten úplný highlight? Jo, jakoby jsem měl pár situací v mládí ještě, kdy mě jako rodiče nechtěli pouštět, nebo jsem prostě udělal průser a nepustili mě na nějakou tu. A jako je to prostě to nejvíc s kamarádama někde týden, 5 dní, víkend dokonce, prostě jako dream, chceš prostě, to je takové jako, úplně ti to zvedne ten skateboarding, nebo ne skateboarding, ale prostě jako to vnímání toho skateboardingu, že prostě najednou jsi s kámošema, všechno pohoda, že jo, najednou vpadají jako triky prostě, to je to důležitá věc podle mě hodně. Na druhé je hlavně super, že když se třeba zrakvíš a nemůžeš skateovat, tak pořád máš každý den stejnou radost, jako kdyby si vracel trik, protože vidíš ty svoje kámoši vracet ty triky a prožíváš to s něma a vlastně když se něco takového přihodí, že fakt skateovat nemůžeš, tak stejně si to užiješ. Jo.
Když jsme byli u Tour, další hodně důležitou součástí skateování jsou závody. Jak se proměnily závody za těch x let? Jak ty to vnímáš, Davide? Ty jsi říkal, že dneska na ČSPčko by si našel, ale jsou třeba nějaké akce, které tě ještě baví? Určitě bych jel do Třince na lokálky za Radulem. To jsou jediné závody, které bych ještě asi jel. A to třeba i nějaké jako akce, jako ne třeba vyloženě závody, ale nějaký jako skateový... Jak to myslíš akce? Třeba KSPčko. KSPčko? Krkonošský skateový pohár. No jasně, no tak to je boží. Ale to vlastně není závod, to je... No ale jako to je taková, ten základ tam je, ne? Závodový. To je, dá se říct, taková polotour s jamem. Víš? Že jako, může skateovat, nemusí skateovat. Ale na to většinou nejezdí 300 lidí. No jasně, ale jako trávíš tam kolik? 3 dny. No. 3 dny si s kámošema. A s 300 dalšíma lidma. A s 300 dalšími lidmi, ano, samozřejmě. A právě když jsi z Rakveny, nemusíš skateovat. Když chceš skateovat, skateuješ. Vždycky máš s kým. Hecuje se tam, točí se tam. To je super. To je super. Takové jako, to je právě to nenásilné, že vlastně ti lidi tam nesoupeří mezi sebou, ale jenom sami ze sebou. Sami chcou tam udělat ten trik, natočit ten záběr. Je to takové přirozenější, nemáš tam 45 vteřin na to, aby si udělal něco. Můžeš to dělat prostě hodinu v tom jamu a když to No neuděláš... ale tak dřív ty závody, který ty si říkal, že jsi miloval, tak to byly závody. Jo, to byly závody, no. Ale mě to bavilo spíš z toho pohledu, že jsem tam viděl ty lidi z těch skateových videí, co točili ty street party. Především jako lidi z Prahy. Přesně, Vlček, Horv, prostě tady tihle lidi. Nebo potom lidi z Časáku, z Bordu. To jako to každý měsíc jsme čekali u trafiky, jestli už je nový board a listovali jsme tam a viděli jsme, že tam Kamil Poč udělal frontside feeble a byl to podle mě jediný člověk, co měl frontside feeble a pak přijel na ten český pohár a udělal tam frontside feeble a my všichni to je ten trik z toho Časáku. Tohle mě bavilo, že ti streetáci se ukázali na těch závodech. Proto jsem se jako jezdil tam. Jak vnímáš ty třeba jen do dnešní závody? Tak já jsem začal v podstatě, jakoby, když jsem začínal skateovat, tak jsem začal skateovat závody. A vlastně jako dítě tam vidím hodně těch možností těch závodů a taky jsem jako jezdil hodně závodů ve 14, 15, ale pak mi přijde, že pro ty dospělí, nebo co já vím a co tak jako sleduju různě, tak je třeba prostě 5 závodů už jako v téhle době jako ročně prostě, že už ty starší generace i prostě jakoby dospělí nemývají ty soutěže a ty vlastní kategorie, takže se víc jedou ty dětský závody. Takže já prostě znám ČSPčka jakože prostě U12, U15 a holky prostě a to byl ten den jako a to bylo prostě... Bavilo tě to? No tak jako no, prostě takový den no a jako bylo to nějaký posunutí, že jo, potkal se s lidma, ale nebylo to něco, čemu bych se chtěl dál věnovat, proto jsem tam, kde jsem. Šikovný. Takže nevnímáš dnešní závody jako cool věc, která... No to podle mě ani jako nejde. Ne, Prostě jako... nebo fakt... To pro někoho jo, ne? Jako 100%, ale prostě z těch 5 závodů po celé republice, kde se má šanci dostat jako osobně třeba na 3, řekněme, tak si ani ty lidi nemůžeš zapamatovat, ani ty lidi tam nejsou stejný a ty závody podle mě v tomhle smyslu jako ztrácejí smysl, že prostě když vidí, že někdo celý rok prostě zabíjí, vyhrává závody a pak jako kdyby byl ten mistrák a pak by se na něj přišel kouknout, že prostě jo, tenhle ten týpek teď jako by měl celou sezónu libovou, ale to prostě neexistuje. Ale to jako já jsem zažil jenom právě U15 závody, takže vůbec jako v podstatě nevím. No a teď si představ, že ti lidi, kteří jezdí ty závody, jo, jakože fakt každý ten závod toho českého poháru jezdí a i ty předkvalifikace na olympiádu a podobné věci. Kdyby tihle kluci, kteří jako, mám takové 2 v hlavě,
tak kdyby natočili jako normální pár nebo byli v nějakém videu, tak by podle mě fakt jako všem vytřeli úplně zrak. Ale bohužel skatujou jenom ty skateparky a nebo nevím, neviděl jsem od nich nikdy žádnou fotku ze streetu, nebo... Klidně jmenuji. No tak Willem, že jo. Ten je jako úplně extrémně nabitý. Akorát má takový jako ten perfect styl, co já potřebuju trošku sketchy něco, víš, aby si viděl, že ten trik prostě s tebou úplně vymetl. Nebo ty si vymetl s tím trikem. Jo. Ale ten podle mě, kdyby fakt začal skateovat street, tak už nemusí jezdit závody, protože si ho fakt někdo všimne a může mít normální jako skateové sponzory. A potom malý Adam Slavičinský, který je, to jak jsem mluvil o Eriku McCrangovi, tak to je prostě Rick McCrang. Jo. Ten zabíjí na streetu, normálně ve skateparku, v bowlu, má styl, je vyježděný. Akorát jezdí jenom ty závody, no. Nebo ne, jako jezdí ve skateparku. No, jasně, no. Ale jako přijde mi hrozná škoda, že prostě s tou partou jako něco netočí a nevydají to, protože to je to nejlepší, jako jezdit na tour, točit a potom si udělat premiéru, tam to se všema prožít, víš. Známe to dobře. A máš ten odkaz, máš prostě nějaký po sobě odkaz, který si vždycky můžeš, nebo si někdo může pustit. Ale nebude každý si pamatovat to, že jsi byl třetí nebo první na mistráku, nebo já nevím, 30. na předkvalifikaci. No a když jsme u toho odkazu, je vlastně pro ty mladý dneska důležitý mít ten street part, protože když si to vezmeš, tak ty se hrotíš na streetu x měsíců, někdy i roků, aby si vydal nějaký třeba 3minutový profil na YouTube, který si pustí pár lidí, ale když to vezmeme ze stránky toho, kolik zhlédnutí to přinese, tak na Instagramu můžeš natočit prostě třeba jeden dobrý trik ve skateparku. Může ti přinést mnohonásobně prostě větší dosah, dopad, vlastně jakoby ne street credit, ale zasáhneš tím mnohem víc lidí, než třeba to, že se dlouho tlučíš na streetu a snažíš se dělat nějaký celistvý projekt. Takže to prostě pro ty mladí třeba už ani není prostě důležitý. No jasně, ale já teda zase mluvím jenom ze svých dojmů, jo, a předsudků a takhle. Ale když má člověk Instagram, jo, tak prostě děláš tím palcem jenom tak a denně vidíš cca 200-300 věcí. To si nemůžeš pamatovat. Jinde chodně 500. No jasně. Klidně milion. No, milion, jasně. Kolik jsi měl? 6 hodin screen time? Nebo? 16 hodin. 16, no, jo. Si přece nemůžeš absolutně pamatovat. A i kdyby si tam viděl... Jinak David měl podle mě 20 minut z toho Spotify a mapy dneska. No, i kdyby si tam viděl Shayna O'Neilla dělat jeho last trick v tom jeho partu, kdy dělal, nevím, co to bylo, nollie flip crook, nollie flip nose manuál, něco úplně crook, jako nesmysl. Manuál, crook, nollie flip manuál ven. Jo, no. Tak to stejně zapomeneš. A může to vidět 1000 lidí, dá ti to, nevím, 950 srdíček, protože 50 vůbec neví, co to vidělo. Ale nemá to, pro mě by to nemělo takovou hodnotu, jako to, že ten part, na kterým jsem se zajebával 5 let, takže to vidělo 30 lidí. No a co když pro jiný lidi to má hodnotu? Pro těch 950? Že 950 lidí ani neskateuje v České republice. Ne, ale jako pro tebe jako skejťáka, víš, když prostě jsou lidi, kteří necítí takovou jako sounáležitost s tím streetovým světem, jestli pro ně fakt jako není vlastně hodnotnější to, že jim na to 950 lidí řekne, jo, jsi dobrý, jim lajčí. Jo, to je možné, protože sociální sítě jsou drogy, to je věc, která tobě vyplavuje prostě dopamin a ty si rád z každého toho srdíčka se tam dostaneš. Víš co, ale na YouTube to nevidíš. Nebo na skateovém webu, kde je to video, to nevidíš prostě. No dobře. Tak dáme poslední otázku rozlučkovou.
Naposled bych se chtěl zeptat, co byste se chtěli naučit od té vaší opačné generace. Takže Davide, co ty bys se chtěl naučit od mlaďáků? Ty vole, to je moc těžké začít, Starky. Jendo, co bys se chtěl naučit tady od starých a moudrých? Asi mě baví nejvíc, že prostě se víc používal ten street, no. Že prostě jakoby všichni jako asi když si jezdil závody, nebo nevím, ale když si jezdil závody, tak si jezdil i street, co jsem slyšel. Což prostě se v téhle době neděje. A prostě rád koukám na to, co je jakoby, že jo, atraktivní pro mě, takže prostě kdyby víc lidí jezdilo na streetu, tak to je podle mě ta věc, která by se měla jako koukat, nebo měl by se dát pozornost na vaší generaci, že jste byli fakt streetáci. Furt jsme, vole. Tohle bude v reelskách. Ty vole, no, co bych se chtěl naučit od mladých? Ty vole, nic asi, jako. Takže závěr, že prostě mrdáš na mladý a jste jsou k ničemu. Ne, to samozřejmě nejsou k něčemu, jsou skvělý, ale Tak něco musí třeba zvládat líp, než vy třeba, ne? co bych, no, nic tam není prostě. Nevím, vole. Ale Sorry. já bych ti poradil, ale já fakt nevím, no. Sorry. Já už jsem si prostě prošel tím, že můžu skateovat 7 dní v týdnu, vole, nemusím se protahovat a všechno tohle kolem. A stejně mi to jde. Teda mi to nešlo, ale nevím, nic tam prostě nemám. Jsme to chtěli ukončit tak jako srdíčkově, hezky. Bohužel David to zkazil. Tak doufám, že se vztahy ulepší do příště. Ale zdravím všechny mlaďáky. My vám děkujeme za sledování, poslouchání a uvidíme se zase příště u další epizody Crosslocku. Děkujeme, ahoj. Zdarec.